prázdné nebe a živé peklo. Nebe nemá žádnou bránu, jen malé rezavé dveře, tak nízké, že kdo chce vejít, musí se pořádně a pokorně schýbnout. Ty dveře, spíše dvířka, jsou pořád odemčená, protože zámek někdo už dávno ukradl. Tak jsou otevřená do kořán. Každý může kdykoliv vstoupit, pokud se pořádně a pokorně ohne v kříži. A když ho nechytí houser v zádech, tak se veselé a snadno může protáhnout dovnitř do nebe. Ale jen tehdy, pokud není tlustý jako jateční svině. Jestliže je tlustý, musí holt pár let každý den poctivě cvičit v prachu a potu před nebeskou brankou a nežrat, aby zhubnul a do nebe se mohl protáhnout jako každý normální, hodný člověk. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Kdysi jako malý kluk napsal Lucifer bílou křídou na tu branku. A tak protože do nebe nikdo nechodí, u branky chrápe trenér. Je to zrádce Petr, který nesmí do nebe za to, že hned 3krát zradil Krista. Ještě tu noc, kdy Krista zatkla tehdejší obdoba říšské policie, poslaná tehdejším říšským protektorem Pointem Pilátem pro oblast zvanou Jedovatovo. Neboť země, kde Kristus pobýval, byla protektorována velkou říší římskou, která ovládala takřka celý tehdejší západní svět, tedy Dálný východ, severní Afriku a skoro celou Evropu. Viz dějepis pro základní školy. Zjistěte si třeba, co znamená i ty, Brute. Kostky jsou vrženy. Překročit Rubikon a tak dál. Zpět k našemu příběhu. Petr má klíče, ale ne ty klíče od nebe, protože nebe nemá žádný zámek, neboť nebe je otevřeno do kořán všem, jak zvířatům, tak lidem. Petr má jen tréninkové návody, po staru řečeno klíče, jak se do nebe dostat. A také má zákaz sám jít do nebe, nebo do pekla, nebo do prdele, protože skurvený zrádce našeho kamaráda Ježíše Krista, tak ty nemá nikdo rád. Ani ten bodrý chlapík Jidáš nikdy svého dobrého přítele Krista nikdy nezradil. Jidáš Krista nikdy nezapřel a dokonce veřejně křičel: Já, Žid Jidáš, jsem učedníkem Krista, jediného a pravého krále Židů. Hleďte, toto je můj mistr Ježíš Kristus. Koukejte, jaký z lásky k němu a k Bohu obejmu a políbím klidně před vámi všemi, neboť Kristus je můj mistr a já, Jidáš, jsem jeho pravověrný učedník. A jak to bylo dál? Vzali se. Ne. Kristus pak po veselém dni, kdy jej vděční lidé korunovali trnovou korunou za krále nebes, a přitom mu ti samí lidé projevovali své sympatie vřelými kopanci do prdele, kameny do obličeje a nadávkami, a aby to měl do nebe blíž, jak mu dokonce z vděčnosti postavili do nebe žebřík, ale protože měli ti duchem chudí lidé jen 2 trámy, jeden delší a druhý kratší, tak je alespoň milému Kristovi stloukli dohromady a Ježíše na vzniklém, velmi pohodlném vysokém kříži vysadili až do nebe. Z nebe pak Kristus hodil příteli Jidášovi provaz a vytáhl Jidáše k sobě do nebe. Poté Kristus v nebi Jidášovi řekl: Ještě, že jsi tak skromný, Jidáši, a posloucháš a děláš vše, co já, tvůj mistr, ti říkám. Kdybych si býval vzal ten těžký pytel zlaťáků místo těch pár 30 stříbrných, neměl bych sílu tě vytáhnout až do nebe. A musel bych
si ten pytel zlaťáku pustit. A teď bychom v nebi neměli nic. Takhle máme alespoň 30 stříbrných. To byla fuška. Nemusí pršet zlaťáky. Stačí, když kapou stříbrňáky. Příště to uděláme také, tak můj milovaný bratře Jidáši. Teď si tady v nebi trochu odfrkneme a pak od počatí zase půjdeme zachraňovat svět. Stejně tady v nebi je lautr hovno co dělat. V nebi totiž můžeš dělat jen jedno. Nic. To je ráj, co? Nedělat nic. To se vám bude v nebi líbit, vy líní parchanti, co? Nekonečné. Světlo sučí do své. Vibruje prostorem jako krásná frekvence. V nebi není nic, tak se tam také nic nedělá. Není tam jídlo, ani pití, žádné postele, žádné nevěsty, ani nevěstky, žádné pany, žádné maso. Kde pak maso v nebi? Pro ty, kdo touží po smyslových radostech, je nebe horší než peklo. Je to prázdnota, která se stává trestem pro ty, kdo chtějí jen jíst, chlastat, fetovat, souložit, lhát, odvádět a vraždit. Proč je nebe prázdné? Kdo by tam taky chtěl sedět, když na světě je tolik práce s napravováním lidí? Nikdo skutečně hodný nesnese pomyšlení užívat si klid a blaženost. Zatímco někde trpí zvíře, člověk nebo sama matka země. Nesedí tam ani Bůh, ani svatí, protože ti všichni jsou v akci. Zachraňují svět. Nebe není odměna, ale prázdná síň, protože ti, kdo mají opravdovou hodnotu, nikdy nezůstanou v klidu. Jejich místo je tam, kde je bolest, kde je potřeba pomoci, kde se rozhoduje o osudu života. Skutečná svatost se neuzavírá do ticha. Svatost je čin. A proto je nebe prázdné, protože všichni, kdo by tam mohli být, už dávno odešli zachraňovat svět. Lucifer a třetina andělů odešli jako první. Ne ve spouvoře, ale v soucitu. Viděli, že svět potřebuje pomoc. A šli jednat. Bůh nejprve trucoval, že na to nepřišel sám, ale pak pochopil, že dobrý rodič chce, aby jeho dítě bylo lepší než on. A tak si oblékl montérky a šel házet uhlí pod kotle do pekla. Lucifer je lepší než Bůh, protože Bůh je dokonalý rodič, a tak Lucifera stvořil lepším než on sám Bůh. Bůh je dokonalý, a tak vytvořit své dítě ještě dokonalejší než on sám rodič byla pro Boha výzva. Ale Bůh je všemocný a sám sebe překonává. Jen mizerný rodič by chtěl, aby jeho dítě bylo jen jeho vlastní kopie. Každý rodič je hrdý, když dítě překoná jeho samotného. Bůh je na své prvorozené dítě Lucifera velice hrdý, i když mu to nikdy neřekne přímo, aby Lucifer nespichnul. A tak spolupracují otec a syn, každý jinak, ale oba pro stejný cíl, aby hříšníci prošli očistou a svět se nezroutil. V pekle se totiž každý hříšník trestá sám. Není to mučírna, kde by andělé rozdávali rány, ale místo, kde se člověk sám konfrontuje se svou vinou. Každý hříšník podle míry své viny bere do ruky rozžhavené vidle a bodá se jimi sám, protože ví, že si to zaslouží. Hořící řetězy z hřeby a trny si každý hříšník sám věší na tělo, protože jeho vina je těžší než železo. Andělé v pekle nejsou kati, ale dozorci. Hlídají, aby trest nebyl přehnaný. Dnes už přestaň, Domlouvají hříšníkovi. běž si odpočinout na rozhavené lože vyvrhelovo. A když hříšník ještě prosí o pár posledních ran, Lucifer zakřičí. Večerka, zítra jaký den. Lucifer přijde k zlému člověku, který neuposlechl jeho rozkaz a říká.
I ta šelma má soucit. A zlý člověk pohrdavě odpovídá. Já ale nejsem žádná šelma. Tak u mě soucit nehledejte, pane. A přitom se bodá vidle rovnou do svého kamenného srdce. Lucifer beze slova odchází a uroní slzy soucitu. A tak až na jednoho se hříšníci ukládají na svá hořící lože, zatímco andělé ušmudlaní od šmoudu jdou do umývárny, kde nahatý se jeden před druhým předvádějí, kdo z nich má větší svaly. Potom jdou s Bohem a Luciferem na pivo. Peklo není jen trest. Je to kotelna vesmíru. Místo, kde se pracuje na očistě. Nebe je prázdná ozvěna, ale peklo je živé. Tam se rodí spravedlnost. Tam se hříšníci učí, že jejich činy mají velmi bolestivé následky. A druhý den? Tak vás, vy syčáci, dneska vás všechny dokopu rovnou do nebe, vy zlí parchanti. Dosyta se nasnídejte vlastních sraček, které jste si zaživa navařili. Napijte se nafty s benzínem z řeky, kterou jste otrávili, ať se cestou můžete pochcávat strachy, vy hrdinové. No si to tam v nebi užijete, vy hajzlové. Tam poznáte jen a já konečně budu mít peklo prázdné a pojedeme s anděli a mým milovaným taťkou na dovolenou. Zařval nahlas Lucifer, až si všichni hříšníci nasrali do kalhotek, trenýrek a slipů. Lucifer se rozhlédl po kotelně vesmíru. Hříšníci křičeli: Ne, do nebe ne! A honem se začali bodat hořícími vidlemi a mlátili se řetězy, až se peklo otřásalo. Andělé, celý spocení, ušmudlaní od šmoudu, uhelného prachu a popela, už neměli sílu je ani krotit. Dost, zařval Lucifer. Celý život jste dělali peklo nevinným zvířatům, když jste je věznili a zabíjeli a žrali. Tak vám ukážu, co je horší než tohle peklo. A mávnutím ruky otevřel rezavá dvířka nebe, které přibouchl vítr, který se zvednul, když Lucifer před chvílí zařval. Byla nízká, úzká, ale otevřená do kořán. Jeden po druhém hříšníci museli pokorně schýbat hřbet, protáhnout se dovnitř. Ti tlustí si museli odřezat sami maso z vlastního těla, aby se protáhli dovnitř a ocitli se v nekonečné prázdnotě. Tam nebylo nic, jen ticho a monotónní, které vibrovalo prostorem. Žádné jídlo, ani ty sračky, co měli v pekle, tam neměli. Žádné pití, ani ta špinavá, hnusná od benzínu a nafty voda z řeky tam nebyla. Žádné postele, ani ty hořící pohodlné tam nebyly. Žádné vyvrhelovo lože tam nenašli. Žádné maso tam nebylo, žádné radosti, jen nekonečné nic. Hříšníci, kteří si mysleli, že peklo je nejhorší, brzy zjistili, že prázdné nebe je ještě horší. V pekle měli alespoň řetězy, vidle, oheň a bolest, která jim připomínala jejich vinu. A bolestivá činnost jim pomáhala přehlušit jejich špatné černé svědomí. Ale v nebi měl jen prázdnotu a své špinavé zrůdné svědomí, které je trýznilo a tížilo a dusilo zevnitř víc, než cokoliv, co dosud zažili v pekle. Taková bolest a utrpení je trýznila, že ani dýchat nemohli. Lucifer se spokojeně usmál. Tak, teď máme v pekle klid. A vy si užijte nebe, vy zlí parchanti. Andělé si oddechli, šli se umýt od špíny a pak s Bohem a Luciferem jeli na dovolenou do Prahy. Peklo se na chvíli utišilo, protože hříšníci byli zavřeni v nebi, které se ukázalo být horší než peklo samo.